Adrenalin je opojná věc. Jsou lidé, kteří kvůli němu neváhají riskovat život. Někdo v počítačových hrách, jiný v adrenalinových sportech či v automobilových závodech. Problém nastává ve chvíli, kdy se hledání adrenalinu dostane do běžného života. Třeba na silnici. Protože v tu chvíli riskujeme víc životů, než jen ten náš. Realita totiž není hra. A otázka správné rychlosti je v ní, jako i všechno ostatní, poněkud složitější. Dalo by se říct, že asi není mezi námi řidič, který by mohl přísahat na smrt někoho svého blízkého, že nikdy v životě nepřekročil povolený rychlostní limit. Takový člověk není. Faktem je, že jedna věc je dodržování nebo nedodržování rychlostních limitů a druhá věc je bezpečná rychlost. Můžeme být v rychlostním limitu, to, co povoluje zákon nebo dopravní značení, přesto můžeme být nebezpeční a naopak. Ten řidič by měl přizpůsobit rychlost celé řadě okolností, které si ten silniční provoz vyžaduje a samozřejmě také svým řidičským schopnostem. Vždycky se může objevit situace, že si člověk řekne krucifix, tak tohle jsem teda nečekal, to vůbec nevím, jak se mohlo stát nebo jak se to tam mohlo objevit, ale zvládne to člověk v případě, že jede s dostatečnou rezervou. Pokud vezmu rychlost či nepřizpůsobení rychlosti, tak je jednou z nejčastějších příčin dopravních nehod a hraje opravdu velikou roli také při fatálních následcích u těch dopravních nehod. Při tom prudkém nárazu, kdy dojde k rychlému zastavení, tak vlastně funguje tzv. Decelerační trauma. To znamená, že ten člověk se zastaví s tím automobilem, jeho tělo zadrží bezpečnostní pásy, ale vlastně pohyb vnitřních orgánů pokračuje. Trhne se třeba srdce od stopky, slezina, játra a podobně. A nastane vnitřní krvácení, které toho člověka zabije na místě. A v podstatě tohle je situace, která je i nezresuscitovatelná. A samozřejmě, čím víc je to auto poškozené tou dopravní nehodou, tím větší obtíže jsou to pro ty zasahující složky. Ať už s tím vyprošťováním těch zraněných osob, nebo vůbec provedením toho samotného zásahu. Ne, každý si uvědomí, že rychlost je fyzikální veličina a že kinetická energie vozidla nebo jakéhokoliv pohybujícího se hmotného předmětu se zvyšuje se čtvercem rychlosti. Čili pokud jedu dvakrát rychleji, moje kinetická energie je čtyřikrát větší a tomu také odpovídá chování auta v zatáčce, velikost středivých sil, no a samozřejmě i brzdná dráha, která se v tom případě, že dvakrát rychleji, prodlužuje na čtyřnásobek. Rychlost se dá ovšem nepřizpůsobit různě. Může být moc rychlá, ale může být i nebezpečně pomalá. Zvlášť pokud je pomalá bezdůvodně, třeba kvůli telefonování za volantem. Pomalá jízda představuje riziko pro okolní řidiče. Rychlá jízda ale ohrožuje všechny, ty rychle jedoucí i ostatní účastníky provozu. Protože fyzikální zákony se týkají všech, nejen těch, kdo porušují předpisy, ale třeba i těch, kteří mají tu smůlu, že jsou v nesprávnou dobu na nesprávném místě. Třeba v dosahu řidiče, který se rozhodl předjíždět tam, kde neměl. Existuje určitý typ lidí, kteří, je to i terminologicky popsáno, že vlastně mají tendenci vyhledávat zrušení určitý. A když to řeknu jednoduše, tak mají potřebu si pumpovat adrenalin do svého krevního řečiště. Jo? Čili ta situace, kdy on jede rychle a on vnímá tu rychlost jako určitý druh rizika, tak ty lidi to vlastně svým způsobem jako baví. Ono to jako dobře dopadlo a já jsem měl rychle a já jsem to zvládnul, tak jako potvrdí i ty svoje řidičské schopnosti. Jo. Já i v té vysoké rychlosti dokážu tu motorku nebo to auto jako ovládat. Jo. Nicméně od toho existují různé závodní okruhy. Rozhodně by se tím neměl nechat opájet v rámci běžného silničního provozu. Protože ta rychlá jízda je víceméně bezohledná totiž. Je bezohledná v tom, že ten rychle jedoucí řidič nebere ohledy na ty ostatní. Opojení můžu mít i například z toho, že
že si tak jako v pohodě jedu a bezpečně a ta krajina ubíhá a já se dostanu z bodu A do bodu B a nic se cestou nestane. To nemusí být opojení jenom z toho, že jedu co nejrychleji, co jde. Lidé jsou různí a když se dvě různé povahy střetnou na silnici, mohou být následky fatální. Zvláště tehdy chybí-li pochopení pro druhé a přebývá bezohlednosti. Rychlost je ošemetná věc, když je moc velká, i když je moc pomalá. A pokud se spojí s bezohledností či nepozorností, může snadno přinést velmi tvrdý konec. Ty to zvládneš, CZ.